Ahoj děti, stranu nadepsanou 6 plný kruh zakončíme druhým cvičením. Tak pojďme se na něj podívat. Juj, tady je zadání, nevím jestli ho dokážete přečíst. Tak já vám pomohu. Prohlížej cvičení 1 a piš. Proč mám prohlížet to předcházející první cvičení? No uvidíme. Tak tady budu číst od Láme. Aha, a nevíme, kolik hvězdíček. A tu informaci získáme v tom prvním cvičení. Tak, já jsem se tady vrátil, zajímám se o OTU, ale mě nezajímá, kolik má. Ale mě zajímá, kolik láme. A tady je napsáno, že láme jednu hvězdičku. Tak, já se tam vrátím a dopíši číslo jedna ota láme jednu hvězdičku. Tak teďka nás zajímá ála. Ála láme a nevíme, kolik hvězdiček. Tak jako předtím. Vrátíme se, podíváme se do toho prvního cvičení a hledám álu. Ela, ota, máma, míla. Tady je ála, ála tady ale nezajímá mě, co má, ale zajímá mě, kolik láme. A láme čtyři hvězdičky, takže tady a láme čtyři hvězdičky. Tak, no, stačí jako ukázka a dokážete tyhle dvě věty doplnit? Tak fajn, přerušte video a pokuste se o to. Tak máme, ono to tak dlouho netrvalo, chce to jenom pozorně číst. Takže tady máme táta láme, musíme do prvního cvičení. No a vy jste briskně si pamatovali, jak to s tím tátou bylo. Takže tady máme tátu, kolik má, nezajímá, ale ono je to vlastně shodné s tím, kolik láme. Lámal všech šest, takže se vrátíme sem táta máme šest hvězdiček a ještě tady máme míla láme, tak se vrátíme, kde pak je ta míla, míla je tady, nechci kolik má, chci kolik, láme a to jsou tři, tři hvězdičky, takže tady doplníme trojku pro jistotu řešení, tak otaláme jednu, láme čtyři hvězdičky a to, co jsme našli teďka, ano, šest a tři. Výborně. Takže našli jste to stejně? Bezvadný. Tak už myslím, že se umíte trošku orientovat v delším textu a vyhledávat z něho matematické údaje.